Holter! Lopte sobí! Jste připraven! Útok! Jste zadu! Vítězství je naše! Otevřte bránu! Jojo, otevírám bránu! Puste mě ke králi, mám pro něj velmi naléhavou zprávu. Až odevzdáte zbraně. Okej. Můj králi, mám pro vás velmi naléhavou zprávu. Tedy mluv. Naše vojska byla rozdrcena. No, to je docela možné. A teď už barbary nic nezastaví, aby postupovali dál a dobili náš hrad. No, a co jako? Musíme povolat posily. Naše posily jsou v posilovně, nemají čas, musí se vycvičit, aby byli dobrými posilami. Pane, já teda trvám na tom, aby byly povolány posily, protože... Vyhráli jsme bitvu. Jo! A nevyhráli jsme válku, takže potřebujeme další posily. A tu měl nějaký nápad. Já bych tam poslal drakary. Drakar! Co? Víte drakar? To je válečná loď, ty indiánské elito. Drakar! Na pevnině. Sakra. A stejně bych je tam poslal. Rozdrčíme je! Drakar, drakar! Ticho! Je to na pevnině. Velká zeď. Inčučuna, mít návrh. Inčučuna bombardovat velká zeď. Inčučuna rád velké díly. Jo, to je ono! Dobrý nápad! Dobrá, teď už je každé zbytečné slovo zbytečné. Nesmíme tu jen tak sedět a tlachat. Ty jo, stejně včera ordinaci můžeme za hradě. Ordinac! Viděl jsi včera Mexické písky 2? No jasně. Mě Ricardo pěkně naštval. Mě taky. Protože Julaita celou dobu potom brečela. Tak to strašné. Brčel jsem s ní. To ti nevěří. Sakra, musím varovat krále, zeď padl. Ho, je nára. Zeď je dobita. Teď bych poslal drakary, i když no, jo, pošleme drakary. Jerej, na ně, pojďte. Musím ke králi. Až mi odevzdáš svůj zbraň. Své zbraně se nikdy nezdá.
máš smůlu, musíš mi dát zbraň a pak tě pustím ke králi. Hajá! Co tady děláš? Stráže tě vůbec neměli pustit se zbraní. Byli jsme poraženi, uzdi. O, opravdu? Zrovna musím za babičkou, bude to muset někdo vysvětit za mě. Ale králi, kdo bude bránit hrát? No, ideální si třeba ty. Měj se, já už musím. Ano, to je v pohodě, měj se. Všichni, co udrží meč, ke mně! Musím ho začínat! Kruče, musím s tím vysrat. Musím nekoukat, musím rychleji. Co tady děláš? Teď jsem na řadě a vypadni. Sakra, už to běží. Mě dostanete! Pojďte si pro mě! Něco neprosral. Boj, lály grády. Thank you.
Prosím, výsosti, jsme tady. Potřebuju ordos, ale hezky rychle. Dobře pane, jen co se vítr uklidní, vyrazíme. A vypadá to, že se vítr uklidně. Vyráždí. Sakra. Co jenom jsme ty drakary využili? Vemu vás sebou. Zbraně na maximum. Monster kill.